Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude líčící video a je to tohleto takový dramatický, tmavý líčení, je tam teda zlatá, bronzová, taková černohnědá, jo, je to prostě takový výraznější a k tomu jsem zvolila už teda jenom takový neutrty, protože jsem to nechtěla moc přehnat, takže tohle z toho vyšlo, docela se mi to líbí, tak snad se bude líbit i vám, můžete koukat dál. Takže zase začnu s bází od Elfu. A já nejdřív teda udělám jedno oko, pak druhý, aby se mi prostě ta báze mezi tím na druhém oku neuschla, pak by vlastně na tom ty stíny nedržely. Tak a teďka si teda vezmu zlatý stín z paletky Warm Shimmer od Zoevy. A bude to tady tenhle ten nahoře. Tady ten. A použiju na něj tady ten plochý štětiček. A nanesu takhle do vnitřního koutku oka. A protáhnu i na spodníčko. Tak, teď si vezmu bronzovou barvičku. A tu teda vezmu z paletky od MUA. A to bude tady tahle. A stejný štěteček. A přitlačuju, protože ono to bude opadávat asi pod oko. A snažím se to prolnout takhle s tou zlatou. A zase i na spodní víčko. Teď se vezmu takovejhle chlupatý štěteček a použiju tady tu takovou tmavě hnědou se třpitkama. A tu teda nanesu takhle do vnějšího koutku oka. Tak teď si tipnu do černý, taky z MUA paletky. Teď si vezmu takhle uší štěteček a zase tu černou a nanesu takhle zase do toho vnějšího koutku oka, vnější. Protáhnu i na spodní víčko. Teď si vezmu tady tenhle ten štěteček od Zoevy, trošku si namočím tady do té světloučky, aby se nám dobře blendilo a blendíme ty kraje. Tak, takhle. Já si teďka dodělám druhý oko. Takže tohle oko mám, a to vidíte jako, jo, rozdíl. To je takový mdlý. No a já si teďka vezmu teda linku v peru a tahle teda od L'Oréal, dala jsem jí ještě šanci a nevím, přijde mi už teďka lepší než byla a už jsem se aj zvykla s ní docela kreslit a udělám teda linku jenom na vnější koutek oka, něco jako tady a prostě skončím v půlce víčka nebo tak nějak. Se mi to tady teda povede. Tak, teď si vezmu Essence tušku černou a použiju na waterline. A teďka teda řesenku a já začnu tady tou Magnumkou od Dermaklub, který jsem taky najednou přišla trochu jako na chuť.
i když mě přišla strašná, ale teďka jak už malinko prostě vyschla, už není tak mokrá, tak už se s ní pracuje docela dobře. Už to není tak strašný. Já použiju tady tu od Umi, to je Long Lash Mascara a udám přes to zase a na spodní řasy. No a ještě jednou přesto dám tu magnumku, aby toho nebylo málo, má to být trošku dramatičtější, něco nechce lepit umělý řasy, takže si udělám ze svých umělý. Tak teď trošku rozjasním a já použiju tady nějaký bílej čpitivý stín z té Zoevy, nanesu to pod obočí. A ještě trošku takhle do vnitřních koutků. No a ještě teďka, co? Jo, pleť, zbytek pleti teda. A já si vezmu tady tu Elf Contour, Contouring Blush and Bronzing Powder. Je to tady toto. A použiju z toho i ten bronzer. A použiju tam to tady ty štěteček od Dermacool z toho pudru. A nevím, jak jsem povede, protože tady ten bronzer je strašně tmavý. Dobrý, to se rozblendí. Tak teď tvářenku, stejnou tady z toho kitu. Rozjasním jenom takhle ten vršek rtu. Tak. A teďka teda už jenom rty. Já použiju tady tu rtěnku od Elfu, tady tu Nude Nostalgic se jmenuje. A nanesu teda jenom tak lehce. A přesto dám lesk od Astoru, tady tenhle ten, takovej světlounkej. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Je to takový hodně výrazný. Ale ty barvičky se mi k sobě líbí. Já doufám, že líčení třeba vyzkoušíte, že jste se zase inspirovali a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!